Tak, čusák, já vás vítám na dnešním streamu, čau, čau, čau. Všechny. Jdeme na věc, jdeme pokračovat, Hogwarts Legacy, protože tam máme ještě spoustu věcí, co máme dělat. Ještě toho máme opravdu hodně. Takže se pojďme vrhnout dál do našeho tady příběhu a našich činností tady. Včera jsem měl dlouhý let, takže včera se k tomu nedostalo. Ale zase jsem splnil tour, kterou jsem potřeboval. Takže ve finále jako dobré. Čau, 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 Helixi. Tak, super, jdeme na to. Jo, já jsem něco jsem to chtěl vlastně dělat, že jo? Já jsem se trošku ztratil v tom, co jsem to chtěl dělat. Takže se podíváme na úkoly, jaký tady máme. Můžeme, hele, depulzo by se mohlo hodit. Cestu k hrobce čarodějky, jo, to by šlo. Já si teda nejprve si udělám tu věc, že bych zkusil ještě nějaké věci prodat, pokud nějaké věci na prodej mám. Abych tam šel s prázdným inventářem, ale věc číslo 2 bych potřeboval trošku ještě lektvary asi, že? Se zastavit pro nějaký. Tak si skočíme ještě pro nějaký lektvary. Jdeme na to. Jdeme nějaký lektvary si ještě udělat. Dobré, Davíc. A portní se tam. Odcestuj tam. Tak příští týden bych mohl první jízdu. Hezký, Maro. Paráda. Tak to jsem zvědavý. To bude nářez. A co teda teorie? A teorie teda si to měl dneska, že jo? Hele, nevím, Jakobo, já ten tvůj ban, mi to jedno, no. To je jako ban jako na nějakým 5Mku nebo tak, to hold jako... Já nevyřeším. Tak, já si pozbírám teda kitky, když už jsem tady. Jo, nepozbírám, oni rostou stále. Nicméně pojďme si vykraftit ještě nějaký tady ty poušny, že jo? Uděláme si ještě nějaký poušny, ať máme na tu výpravu naši. České titulky stáhl jsem z netu jednoduše. Ty si tady normálně stáhnout z netu, hele. Další lektvárek. Dneska byla pohodka, to bylo něco známý, s čím budu jezdit a nějaký základy. A s čím budeš jezdit teda? Co ti dají, co? Co ti dají? S čím to budeš dělat? Karosou, hele, na té se asi nejvíc naučíš, co? Víš, co se říká? Na starém kole se nejvíc naučíš. Pak asi už nic moc nepřekvapí, jo. Bude mi stačit tolik potek. Udělám ještě nějaký potky. Ještě udělám, já si ještě nějaký potky nadělám, hele, čím víc jich bude. No tak zdravím. Tak, čau Tomi, nazdar. Dobré dopo. Čau Fantomasi, ahoj. No vidíš to, Martine, super. Paráda, takže v pohodě, jo? A kdy jdeš znova, Martine, co? Kdy jdeš znova do fachy, co? Máme spoustu potek. Dobrý, máme nějaký potky, to je v pohodě. Já si ještě čeknu jenom ty sestavy. Co teda kástím? Já už to zase neumím, já už zase jsem zapomněl prostě. Už to zase neumím, no. Tak bude se vidět, no. Jdem na to.
Tak a jo, já si dám ty úkoly a nasměruju se tam tímhle způsobem. Jo, aha, tak ne, tak já si to označím, ten úkol a zajdu tam. Hrobka čarodějky, kde je hrobka čarodějky? Jdem se mrknout. To máme namíchané se skupinou C+D a ti budou dělat nákladák, tak jim to nezávidím. Tam mají s 8stupňovým manuálem rozdělený na půlky malou velkou řadu, ty vole. To bude jako drsný, no. Tak to mají jako docela drsný. Jsem zapomněl, kde mám ten úkol. Kam jsem měl jít na ten úkol? Počkej, to bylo, kde to bylo ten úkol? Úkol, znova, helma, tady tuhle helmu, takhle. Na okraji prasínek, jo, takže jdeme do prasínek teda. Jdeme teda do prasínek na okraj a vydáme se na cestu. Na okraji prasínek, no nevadí, já se hodím třeba sem a uvidíme. Zítra jdu přesouvat gumy, ty ano, takže... To bude problém zas. Čau. I'm ready. Good. There's no time to lose. What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind sees things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds are myriad. They seem to be. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today. Revelio. Tak co bude? Tam jsou nějaký potvory. Bez nevím, jestli... Jak to už jsem za to, jak jsem nahrál ten den, tak nemám ten cvik v těch kombech. Jako. Já nemám ten... Mám jí, dobrý. Jsou bojové úkoly. Pojď těch cípáků. Jsem zapomněl to. Zapomněl na to krytí, že se mám krýt a tohle, to se musím zase zapáknout.
No jinak zítra máme v 5 hodin to... V 5 hodin? Myslím, že to nějak to bude. Dám to na Discord. Zítra máme to školení na ten Boeing. Nezapomeňte na to. Zítra to máme. Já to raději napíšu na Discord, ať se o tom ví, ty vole, protože, nebo ať to, se to připomene. Jo. Zítra, no. Zítra v 5, takže já to dám tady všem. Já to připnu. Tak. No tam, půjdeš to tu. Tak. Připnu to, ať to tam prostě je. A dám to ještě do MSFS. Já to mám celý rozkopčím. By zase neříkal, že to zapomněl nebo něco. Tak. Kdo tam nebude, tak si budu muset počkat, až z toho bude video. A to nebude hned, jo, bude to nějakou dobu trvat, takže určitě doporučuji tam být. Kdo tam bude, má určitě výhodu. Jo, je dobrý tam být živě. Rozhodně. Takže na video určitě nespolehejte, jakože, jo, že se dostanete brzo k tomu videu. Rozhodně je dobrý být na tom streamu. Tak. No, vidíš to. Ah, and there it is. The witch's tomb. Oh, dreadful looking place, isn't it? Tak. Tady to vrhnu, pořádně někde tady roste. Raz jeden. Tak. No hele, cestování tady, no paráda. I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set off, do you have any questions? To zvládnem. Na ty letecké bedny? Hází, mělo by. Ty jsi spořil leteckou bednu teďka? Jo, počkej. Aha, proč to nehodilo alert? Pardon? Jo, vidím, 10 beden, Mara. Hele, tak to se omlouvám, ale to byla nějaká chybka možná. Ale mělo by to házet alerty, ukáž, já se podívám, jo, vydrž. Ale hází, jako hází. Spíš to byla nějaká chybka, víš? Možná to hodí jakože alert, možná i později, kdo ví. Ale hází. Mělo by normálně. Raději to zkusím. Každopádně gratuluju k tím, jo tak bez zvuku, aha, zajímavé. Každopádně tímhle máš nominaci na Karbaníka týdne, paráda.
Paráda, paráda. Tak, já to tady zkouknu ještě. Zkouknu to. To je divný, to by mělo totiž normálně fungovat. A tady tahle je to publish, to je v pohodě. To by mělo fungovat v pohodě. Image je jasný, to je dobrý. Já dám jakože test. Počkej, alert. Use default volume, to je jo, počkej, možná, že je tam a zvuk. Default voice, to by mělo být v pohodě. To by mělo jít, hele. Ale hodíme tam něco, něco tam hodíme, počkej. Něco tam hodím, nějaký audio, hele. Vidím to první. To je moc dlouhý. Tady 10 sekund, počkej. Tohle bude dobrý. Už to tam nahazuju. Vydrž. Aha, ne, počkej, toto je default voice, nechci, já chci to. Já chci zvuk, alert. No jo, tady, ano, on je vyplý, máš pravdu, byl tady vyplý, ale hned to já tam dám zvuk totiž, tady tenhle, to bude dobré. Mně by se ještě líbila jiná věc, moment, jo, teďka takovou technickou věc. Technickou věc bych tady ještě upravil. Když jsme u toho, ne, to je dobrý. To je asi v pohodě. Jo, tohle je dobrý a já ukážu, já toho testuji, jestli to funguje. Otestujem. Super. Jo, dobrý, tak to je fajn. Dirsiko upil jeden bedničku. Jo, hele, dobrý, paráda, takže to máme. Alert nám už funguje, máme tam i alert, že to poznáme podle zvuku, takže super. Dík za upozornění, paráda. Tak, jdeme dál. What about this helmet makes it so special? The helmet of Urtkot is an ancient and storied Jinak během zítřejšího školení budou... Funguje to. Paráda. Marek 135791 Siko upil jeden bedničku. Během zítřejšího školení budou ty alerty veškerý vypnutý. Čau Níle, nazdar. I karty všechno bude během školení vypnuto. Ať nás to neruší, samozřejmě. It seems Ranrock and Rookwood are conspiring. Why would that be? I had heard this. When the dark-hearted conspire, they seldom make their full intentions clear to one another. I can only speculate, but I imagine their alliance is uneasy and quite fragile. Let us hope that ours is less so. Tak, si dáme trošku toho instinktu, tyjo.
don't suppose you have any idea what could be Že to bylo waiting for me hustý. inside Níle, the co? tomb? Ty vole, jako mazec. Mně se hrozně líbil ten závěr. Mně se líbil ten závěr, tyjo. Prostě, hele, buď půjdeš, anebo nazdár, ty vole. Jakože, buď budeš se mnou, nebo umřeš, nazdár. To bylo úplně super. Vanquish them with light force and most effectively fire. Já už jsem ti odpovídal na to, Dominiku. Nebudu to odpovídat dvakrát, jednou jsem ti na to odpovídal. It all seems clear to me now that we're here. I do hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck. I will remain. To je taky dost možný, no, že by si je tam takhle vyřadila. Please, be careful. Jo, Lukovec, samozřejmě. To je takově jako... Tak, se podívat, doufám, že tady jako nevím, co mě tady čeká. Já jsem tu nebyl, Tomáš Blbý, ptal se, zase jsem ti odpovídal. Tomáš Blbý, že jsi to nebyl, to není můj problém, ale... Měl jsi tu být, když se něco ptáš, tak si počkáš na odpověď, ne? Je to neslušný se něco zeptat a pak se otočit a nepočkat si na odpověď, chápeš? Tak když někoho oslovíš na ulici, tak jako se něco nezeptáš, pak se neotočíš a vole, sedeš na to, vole. A pak se zeptáš, jak kde byl znova. Tam to je buď nebo, keď všetci, já jsem buď vědný, ale mrtvý jsem zvědavý, jo, přesně. Hej, bude to zvědavý, jsem hodně zvědavý na ten další, ty další kroky. Tak. Je, počkej, tohle se mi hodí, šťáva, z černovřesu, je dobrá. Já nepotřebuju, Martine, nic. Já dělám zítra školení tady na Boeing 737-800, já nepotřebuju nic. Tak se podívá, co nás tady čeká, pěkné. Curious. Čopka. Dobře, tak to ne. Zkusíme na tohle co vykástit. Trošku tam vypráskáme nějaký věci. Tam budou nějaké, hele, tam budou nějaké znaky na tom. Chybí mě motýlek, že jo? Motýlek mi chybí, tak to jo. Hele, Lukovec, budeš-li spoilovat, ale. Bude to zlý. Žádný spoiler nepíš do chatu vůbec. Tak jo. Lumos. Pojď, frére, pojď za mnou. Pojď, ukážu ti cestu. Běž tam. Hej, tady je pavučina jak svině. Dobrý, jo, zasnu mu, on tam půjde, to je jasné. Co pak to tu máme? Truhlička. Děkuju pěkně. A fialově, aspoň se to prodá dobře, to je v pohodě.
Bude závěrečný test? To se ještě uvidí, hele, to se ještě uvidí. This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Dveře se mi nelíbí. Revelio. Škaredý. Frajere, tebe použiju, jo, ještě. Buď v klidu, nebo. Na tebe přijde řada. Napřed bych si vzal tady hromádky. A pak si vezmu motýlky. Lumos. Je tady ještě nějaký? No. Kašlu na to, jdu to tady dát. A tady ne, ty vole, tady. Jo, jeden. Kde je ten druhý parchant? Tady. Tak pojď, po jednom. Pojďte po jednom. Tak. A co tady toto? Sekli jste se. No ta rozbitý dveře, tak s tím si poradíme, že? No nejsou rozbitý, oni jsou jenom zaseklí. Perhaps a spell would help open this door. Tak třeba tohle, co? Sakra. To je hned lepší, to je hned lepší. Tyhle si potřebuju zrovna. Šťávy. Šťávy potřebuju a tohle taky si vemu. Lumos. Pojď. Otevřeme další tady. Další vrata. I have a feeling I'm not alone here. Sama. Aha, máme tady společnost. Není problém, pojďme na to. Máš, chceš další? Ty vole. Ale jsem nestihl zavčas vykrýt. To je dobré. Chytej. Jsem měl uskočit spíš. Ty vole, ne, napij se. Já jsem se nenapil, škoda. Škoda, nevadí. Jdeme znova. Měj se, Maro, čau, ať ti to rychle uteče v práci a pohodka. I have a feeling I'm not alone here. I have a feeling, pojď. To je moc slabý ten základní útok, já jsem totiž to už pokročilej, chápeš? Já si nějaký základní útoky, tady to šmrdlání, na to mě moc neužije. Pojď. A to je přesně ono. Až je na zemi, tak... Teď jsem to dal zavčasu, tak co kecáš? Dobrý. Pojď, tyba, ti dal nejradši nějakou to. Pojď. Ty vole, uskoč. To bolelo, ty vole, to bolelo docela. Já jsem zapomněl, že tyhle to docela jakože štípe, tady máš. Fuj, no to jsou věci. Navazuje se, no, dá se to, já to zase musím trošku osvojit, no, tady ty věci. To je hruza, zase to chytnout po 2 dnech a tak.
Revelio. Jdem dál, dobré. Zápach smrti, no. Šťávy se velice hodí, jsou tam pak nový potky díky tomu. Další motýle, hele. Další motýle, pojďme na ně, pojď. Můžu si fakt jenom jednoho? No, jenom jeden půjde, to nevadí. Tak, motýl. If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. Přijde, neboj. Co to vlastně osvětlím vůbec, tyjo. Tady je to takový tohle. Tady je ten motýl. Revelio. OK. Levioso. Tak to ne. This has a moth imprinted on it. The same as the Jo, door. tak to pozor, tak si půjčíme můru, ale já se obávám, že už si teďka nepůjčíme žádnou. Lumos. A jo, tak jednou jsme si ještě půjčili, tak pojď sem, pojď. Ne. Jo, pozor. Pojď. Prej ne, no. Tohle by mělo jít otočit nějak. Tohle by mělo jít otočit. To je ono. Paráda. Jo, tak musím to vrhnout a rozrotovat to rychle nahoru. Vzít si motýla tady z vrchu a je to. Lumos. A tím pádem jich máme dostatek. Pojď motýl. Jdeme. Jo, jenom tohle si dám pryč, ať to náhodou nevejstnu. Kde je ta jedna ještě? Tady byla ta jedna. Hej, tady byla ještě jedna můra, kde je? Mně do prči zmizela jedna můra. Jo, tady je, dobrý. Jsem se lekl. Tak, krásně osvětleno. Nějaký tady groše. What's that hanging there? Looks precarious. Všechno vyloutím. Všechno vyloutím. Hele. Aha. Dobrý. Lumos. Tak fajn. Down I go. No other way. Hezký, no. Tak jdem dolů. Až ty dveře, počkej. Ještě máme tady nějaký věci. Jo, hele, tady si půjčíme tu bednu. Tu bednu si půjčím, pojď. Ne, tam pomocí té bedny vylezu nahoru, tady. To je ono. A máme docela pěknou uniformu, pojď. To je dobré.
jako je lepší tahle, že má... A to je jedno, dám tady toto. Dám tady tuhle. Co to bylo? Co to bylo za zvuk? Jsem nepochopil. Nevím, odkud to šlo. Nevím, odkud to šlo ten zvuk. Ale ještě bych si to půjčil sem. Pojď, sem. Aby jsme něco nezapomněli. Hele, schody, no, schody si taky využijeme, to je dobré. Wow, wow. Dobrý, to je voda, ta. Nevadí. Pořád. Ajjejjejjejjej. Tady se mi to nějak nechce líbit, hele. Tady se mi to nějak nechce líbit. Ty vole, to se bojím. Ty vole, teď jsem to... Já nechci smahnout ještě tím silným kouzlem. Do prdele. Tak to bylo hnusný, no, takže OK. Jdeme hrát teda na hrubo, jo. Fuj. To je hrozný. Ty vody, pokoj. To je fakt peklo. Jsem vychlastal tolik těch, jo. Pič. Ty vole, to je mazec. Ještě máš bombardu. Jo. Mám bombardu, jo. Aha, počkej, tak to já si dám to, no jasné. Jak mám ještě bombardu, fakt, jo. Počkej, to je toto. Kde mám jo, bombardu? No, já nemám bombardu, bohužel. Bohužel nemám, no.
To si musím potom ještě naučit. Ještě nejsem tak daleko asi, no. Možná tady nemám ani co dělat, jo, kdo ví, jo, ale... Revelio. Vyskoč nahoru někam. Počkej, This looks even more complex. já potřebuji motýle jedno. Tam jeden motýl je. A ono si nepůjde, tyjo, sám. Dobrovolně. Lumos. To hrozný binec. Tak si počíme, no vlastně tam nemáme vedle motýla asi. Tady jeden je, dobrý. Máme jednoho. Toho velice rádi použijeme. Ty vole, vyskoč. Tak kam chceš vyskočit? To je dementní, to je dementní. Revelio. Making this spin ought to raise that platform. That must be it. Tady se zachytí. A tady na ten posraný malej ten nevyskočí, jo? To je divný. Revelio. To je divný. Počkej, já si počím, to nemá tady dole tu bednu? Ne, nemám. Jednu věc ale udělám určitě. A přehodím si tento spell ještě třeba sem. Ať mám tady dva ty červený spely. A tady si hodím ten mrazící. Jo, počkej, tak to je divný, to je divný. To mi ale nepřijde úplně jako fan. To bylo tady jako zase neudělám nic s tímhle, že jo? Už to nechám tady, jako, to je o ničem. Pojď nahoru. Potřebuji další ty semka dostat. Máme další, pojď sem. Lumos. Jo, díky, já jsem toto. Ty vole, to je šílený. Tak. Takže máme jednu si tam zaneseme, budeme v pohodě. Jednu si tady odneseme a pak si půjdeme pro další. Ne!
Ona odletěla zpátky tam, kde byla, jo. Dobře. Výborně. Tak nevadí, já to dám na ty dveře, to je v klidu jako. Ale ne, Lumos. Prdele. Lumos. Dobré, máme jeden, ty vole, to nám nic moc zatím nevyřešilo ještě samozřejmě. Ona asi ještě ve finále nebude k použití tady, ale to se uvidí. Jo, tady je další, jasné. Lumos. Tady je další. Nám bude ale... Jedna nám bude scházet stále. No, počkej, co když to... Jo, počkej, já to dám tady. Tak, to je ono, dívej se. Teďka to mám. Teď to mám, ty to zandám úplně na pána. Dělej! Kurva, tak. Lumos. Nevadí, to vůbec nevadí. Lumos. Dobré. Stačí pustit trigger, OK. Je tady další. Tady je další, tak paráda. Lumos. No, ale já potřebuju... Ne, počkej, vůbec. Lumos. Pojď sem. Ne, jo, dobře. No vyjíždí nahoru, když to dám tady. Lumos. A je to, pojď. Jen to chtělo načasovat. Tak, pohoda. Tak, co bychom měli? The witch's final resting place. Lord Gok said the helmet was in her sarcophagus. Revelio. A dead Ashwinder. Your compatriots must have made off with the helmet. Lord Gok won't like this. Confringo! Zelený, ty velký močkovský věci. Snad přesto poradně tady rozsvítím všechno, dívej se. Nejde rozsvítit? Nejde Ne, to nejde rozsvítit, to jdem tamto. Dobrý, nevadí, ukaž. Tak mi to dej. Počítný prsten. Dáme tady někde, ne? No, paráda, je to.
Cajk. To by bylo. To bychom měli. A teďka si teda dáme. Teď si dáme teda. Jaký? To už je všechno. Ne. Jo, je to všechno. Paráda, tak nazdar. Easy. Lodgok, the sarcophagus has been raided. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn! They got here first. We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I feel you must go in alone. My fighting days are behind me. To bude dobré, to bude dobré. To bude super. Možná bych měl přivolat pomoc. To by se hodilo možná. An entire camp of Rookwood's thieves. I might need assistance. Unfortunately, we have no time. Aha, tak Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage, no tak tam matter lítnu how sám, no, small, pohoda, with udělám to Ranrock. stealthově hezky. To think those wretched thieves have their hands on such a relic. Tak, to bychom měli a jdeme teda na ty zloděje, tam vlítneme, no. Vlítneme tam na ně. A když jsem říkal, že vlítneme, tak samozřejmě vlítneme. To je nějaký hustý to tady. You've made a grave mistake. Incendio! You're going to regret that. Ty vole, ten troll 21 level. You've made a mistake. To je brutalita. Expulso! You die for that. Expulso! You dare say one of my own! Tak to bude líp, přátelé. There they are, the Ashwinders. Ha, mám nápad. Když jsem to dostal včas. Teď můžu zabít kdykoliv. Ty vole. Au, no tak jo, tak na. Tak chytej. Aha, tomu nestačilo. To bylo trošku naivní, no, představa. Kurva, když jsem to uhnul. No, paráda. Máme trola. Máme trola, tak to je v pohodě. Ha. Ale nemáme už ty potky, no, takže... Ripia, protože nejsou... Každopádně já jdu do
stealthu. Pojďme dál, pojďme dál. Hráč by ho tady vzal pěkně ve stealthu. Revelio. That's it. This is Baroque. Aha. Ah, how delightful. They know that. What was that sound? Dinner, I'm hearing. Get back here, or I'll let you. Take it. Stupefy. Ty vole, pláv rychle pryč. Knew you were still hanging about. I'll watch the light go out of your eyes. Afraid to face me? Dobrý. Máme to. Máme to, máme to. Každopádně to. Hele, jdu si tady pro toho šmejda. We'll find you eventually. Eventually bych tě rád zabil, ty vole, ale... Did you hear that? Aha, tak ne. To mi moc nevyšlo, vole. To mi moc nevyšlo, do prdele. Tenhle můj velice... Back for more, I see. Do prdele. Že já nezmizel. Fuj. Já ho chci zabít. Já ho chci prostě sejmout ze zadu hezky. Jako je, ano, je to 19-20 level, že jo, to je jasný. Ale to mě nesmí zastavit. Brave? I'd say we know who to leave at home minding the oven. Jeb tě po palici, vole. Aha, dobře, tak to nebylo, vole. Ta moje touha po vraždění asi úplně tady není na místě. Ta moje touha po vraždění tady fakt není na místě, vole. Já tady zhebnu dneska. Já tady dneska zhebnu pryč. Snaha byla, no. Hehehe, čau. Letím. Ale dalo mi to zabrat. Vysoký level na mě moc. Wonder if I'm safe to explore in there. Fuj, no teda, to bylo. Chtěl jsem to zkusit, no. I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock.
The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile, remarkable. Pěkný. Pěkný, pěkný. It just looks like a helmet to me. Ah, you're looking at what it is, rather than what it means. To most goblins, this is more than a mere helmet. You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Huh, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. This should earn Ranrock's trust. I will take it to him immediately. It may distract him from his search. His search? It is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be aligned. Ty vole, no, jako dává mi ty komba, mi dávají docela zabrat. Tím, jak neznám ještě prostě pořád ten PS-kový ovladač, tak je to takový docela těžkopádný docela pro mě. Já se na něj asi nezvyknu, jako nikdy, nevím. Hodinu kouzelných tvorů. Jdeme na hodinu, to bude v pohodě. Konečně si trošku tady oddychneme na hodině, co? Počkej, výbava, máme něco nového, lepšího? Ne, akorát horšího, to bychom ještě mohli prodat, že? Nějaké věci. Mohli bychom nějaké věci prodat. Tak se ještě stavíme prodat pár věcí. Prasinek. Tak, dáme toto. Skočíme to tady prodat. Budou nějaký keše. Kde je ten shop? You're back! Not to see you again. Tak, co střelíme? Hele, můžeme střelit, tohle teda ne, to jsou lepší věci. Tohle střelíme. Tohle taky střelíme. Máme 2868, to není tak zlý, ale chtělo by to víc. Thanks for stopping by. Hope to see you again. A teď se vrhneme teda na tu výuku. Jo. Máme tady úkol, hodinu kouzelných tvorů, jdeme na to. To je tady venku, jo. To se bude konat tadyhle venku. Tak já to vezmu tady a zaletím tam, že jo. A nebo co? Já jsem zaletím. To je hrozný, co? To je hrozný, co? Níle. Já to ignoruju. Já si tam zaletím. I'm simply saying I thought you know it's Prostě se proletíme. To je nitro. Hele, to mám potuněný koště, pěkný nitrem. To musí být. To musí být.
Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them Hezky, properly. bude množit zvířata, budeme množírnu si uděláme. Pecka, budou prachy za množírnu. To review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry Poppy? about Professor Howen's speech. I'm Poppy. She overexaggerates sometimes. Ještě jednou Dominiku napíši, řekneš mi to, tak tě zabanuju, jo? Nespamuj pořád dokola. Já jsem ti říkal, že naposledy ti říkám. Ptal ses a hned jsem ti odpověděl, tvoje výmluva, že jsi tady nebyl, je tvůj problém, jo? Nebudu to dál řešit. Nebudeš si dělat prdel, jo? Just keep an eye out for his tongue. Ale má to už na crafting, no tak to 100%. Ty vole. You can use my brush. Just be gentle. And think kartáček. pleasant thoughts. I like to think it enriches his kartáč. experience. Do své sady kouzel. No dobře, tak já si dám třeba sadu kouzel tady tuhle. A tady dáme přiřadit tomu ten jejich kartáč. Dobrý, pojď. A už tě drhnu. That's lovely. I'm sure he feels much better. Co to je za to? Za I think krytrsáka. he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Nechci ho krmit. Ty vole, budu tady hrát Pokémony nějaký, ne? Ty vole. To je bordel. To je bordel. Potřebuji větší sadu kouzel asi. What do you suppose the pellets To je taste Geralt. like to Gerald? To je Geralt Pudding, normálně. I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. A můžeme ho už sníst, nebo ne? Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens Prvního and tvora, select výborně. another beast. Jdeme si vybrat tvora. And please, Šel do prvního be careful Pokémona. as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Hezky. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. Možná ti ukousne hlavu, ty vole. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. Ale, máme tady problém. Let's go. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Dobrý, uděláme, není problém. A tam skočím za něma, chceš? Ahoj. Tady vykartáčuju. Nažeru tě. A sežeru tě. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Jdeme tady na Please množík, close dáme the množku, pens pojď. and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Já si hraju, tady nech mě být. No, co je za problém? Co potřebuješ? Hello, Professor.
You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Hey, over here. Come on. Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. You've intrigued me. Very well, lead the way. I'd hoped I would. Dobrý, jdeme, pojďme. Malé klubinky, I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Jej. Jdeme. Proč neletíme, co? Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. Dej klidně, Dominiku, běž, klidně běž. S Bohem, ahoj. Dej si, pryč odběrá, vypadni. Seber se a běž. Stand back. Hezky. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Počká, pěkná slepice. Dneska nějaká špatná. Go on. Lukovec má výbornou náladu, má dobrou náladu. But be careful. Protože byla špatná nálada, ty vole, co to meleš. The proper courtesy before you approach them. Dobrý, už jsem se úplně. Oj, dobrý, co je? Jo, takhle, pozor, no hezky. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. OK, dáme jí to. Tak tady ještě dostaneš nažrát a bude to v pohodě. Dobrý, není připraven. OK, tady máš.
No. Pecka. Tam letíš. So, what did you think of Highwing? Znervoznila mě. I thought she was brilliant. Znervoznila Can't mě. believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. Ah, hell. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. No, jdeme na ně. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Super. Takže máme další to. Jaký bude náš další úkol, co? Hello, friend. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. I would like your help with something. Jo, to je tamhle to. As I mentioned, my sister Anne misses Hogwarts, and she hasn't been herself lately. I'd like to take you up on your promise to visit her with me. I'm heading to Feldcroft soon, so I'll look forward to seeing you there. It's just south of Hogwarts. By the way, hope you're faring well with the blasting curse. It's still one of my favorites. Jo, to je dobrá, ta výbušná je Now that you've super. attended Beasts class, I've asked Deke to assist you in using the room to further your studies in that regard. Please meet him there when you can. No jdeme se podívat. I've not heard from my Uncle Roland in quite some time. I've been beside myself with worry. Hej, tolik práce po mně chtějí, to je hruza. Tolik věcí po mně chtějí. Já tu udělám jenom jednu věc, udělám jednoduchou, rychlou. Dobrý. Tak jo. Co teď? Kam se teďka vrhneme teda? Ukaž, kolik máme tady možností. Co tady můžeme teďka dělat? Jo, jdeme za Sebastianem. Jdeme za sebem. Můžeme i na to, můžeme i tady, za Filu. To je za tím Filutou, ne? Ale co dáme první? Dáme za tím Filutou. Jdeme, zkusíme to. Zachráníme kouzelné tvory. To chceme, naučit se. Určitě, zvířata, že jo, to je jasný. Tak jdem za ním, kde je? Kde on je? Pojďme se na něj vrhnout. Tak, šup. Letíme za ním.
Bohužel tady asi nepřistanu nikde. Já tu dělám jinak, já tu dělám přes tu mapu, že jo. Protože... To je strašný. Dáme to sem třeba cestovat. It is. She's right. Thank you. Well, it's their own fault for saving it, and then letting it grow fond of them. What else? Revelio. Ale dobrý je to, že umíme ty zámky, že jo už. Takže úplně pohoda. Je jenom otrava. Ty zámky jsou super, že už umíme. Chci se toho naučit víc ohledně zámku. Máme tady, hele, kočka. Kočka dobrý, ale hele, čepice. Máš čepicí, tak. Dopis. Uzamčená, tak pojď. Jednoduše uděláme kouzlo a odemčeme si to. Nic moc, teda věci mi nepadají z těch beden. Mohl jsem se rovnou portnout tam, že jo? Samozřejmě. Deke? Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howin said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can, on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area, so perhaps the beasts will be safer with us than out there on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed. And luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Come along then. Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go. Jdeme rovnou, pojďme. Pojďme hned. I'm ready to learn how to use the knapsack. Jsme hned začít lovit. Deke loves an outing. No. That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Tak jo. Dobrou, měj se, Dominiku, čau čau. Revelio.
Ale tady už jsme nějaký. We have arrived. Deek enjoys coming here to watch the beasts, especially the pottle of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskeins. Mám strašně málo slotů na všechny ty věci, to je hruza, to je šílený. Dívej se, nový předmět, lovecká brašna. Kdy já to mám vzít? Jo, takhle. Výborný. Jako... Na vybavování to je strašně krkolomný, používání všech těch věcí jako najednou. A nemyslím si, že by to spravilo, že bych to měl jako na klávesnici na myši, jo. Máš prostě tady sady. A nemyslím si, že by to bylo lepší, to vůbec. Což je takový jako divný, no, trošku. Takže místo světla třeba, to zase taky docela často. Tady jasně, tam spelí. Potom asi člověk používá jenom pár spelů, nebo já nevím, no, jako. Jak to je. To je jedno, já to dám sem. Takže na ty zvířata dáme tady toto, dáme si to třeba sem. Jo. A jdeme zachránit tady, počkej, v klidu. Co to je za řasokoulí? To je strašný binec, pojď sem. Hello, Deek. Can you remind me how to use the knapsack? First, get close to the beast you wish to rescue. Then, point the mouth of the bag directly at the beast and open it. The beast should go right in. Jo. Takže jako tamování jako takový nějaký se nebude vyloženě konat. Tak jdeme třeba bum, pojď. Čtyři sady, no. 4 sady. No jako víš co, speli, jasně, tak máš jako 4 sady toho. A pak máš tady ty ochočovací věci, že jo, pak věci třeba k tomu, to, co používáš v tom baráku, na to vybavování, jako to si pak zmíním, to nebudu potřebovat, jo, ale zajímavý. Je toho docela dost. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deek isn't sure what they do with them. Deek is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deek suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. Jo, tak jasně. Where would I find one? Deek knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deek has seen poachers in the area recently. Deek will meet you there whenever you're ready. Tak jo, hele, já zkusím další ještě chytit tady. Vím jako, co jsem třeba chytil, nebo tak, jako... Dívej. Nevím teďka, co tam mám, já to pak budu asi nějak... Jo, mimo dosah, tak třeba ty pojď. No need to be difficult, I mean you no harm. Nachytám jich víc. Settle yourself, I mean you no harm. Můžu chytat jako jich neomezeně, jo. Za to jsou dobré zkušenosti, ale jako za chytání, tyjo. To jsou docela dobrý expy. Revelio. V inventáři vidím, co mám. Aha, OK, super, dík. Piči vajíčka, ty se budou hodit. Hele, já se schválně kouknu do inventáře. Jak to tady je? Co tam přesně teda mám? Jasně, tak vidíme, jo, máme tady páreček, hodnota 120, počkej, to stojí 120. Právě jsem našel zlatý důl, tyjo, jdu na to. Revelio.
se dívej, jak to. Everything's all right now. Jo, to je jako, jo, ty expy jsou kvůli příběhu, jasně, aha. Jasně, ale i tak jako prachy nejsou špatný z toho. Asi se taky dám na dráhu pytláka. Ty vole, málo jsem mi zabil. Klidu, hele, já se tam do stealthu, budou v pohodě potom, ne? Jak reagují na to, když jsem ve stealthu? Oni na to serou, jasně. Ale no tak. Ještě 20 dní nic, jo. Dobrý, tak já to kašlu, já to nechám takhle, nebudu je tady sbírat, ale letím dál, jo. OK. Tak to bude nějaký vzácnější, jo. Zmrazil, taky dobrý nápad. Čau Honzo, nazdar. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Jo, takhle, takže budu, jo, chápu. What if I can't find any beasts in their usual habitat? Beasts won't stray too far from their homes. Look nearby or simply wait a moment, and they should return. Do you have any advice on how I can rescue more elusive beasts? To se lítání, Heleno, skoro, no, ty when rescuing flying beasts, it can also help rescue beasts that are generally hard to catch. Try using that spell the next time you encounter a small or otherwise elusive beast. Would you mind talking a bit more about what it was like working for your former master? Deke's master was not kind to beasts, or to Deke. He saw beasts only as a source of income, to be used for potion ingredients and labor, and Deke will not say more. But Deke is grateful to be at Hogwarts, where he can help care for beasts and make amends for the things his master made him do. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. Jdem pro něj. Já si připravím teda jakože tu mě... Hele. Levioso a chytáso, vole. Ne, mě ty svině. Já ti dám Levioso, počkej ty vole, já ti dám takový Levioso. Já ti dám takový Levioso, ty vole. Ještě bude špatně, ty jo, to nás mrazí, mají lepší jak Levioso. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Je tam útulno, je trošku zima. For their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Počkej, tohle je co? To je ono, ne. Sakra, odkud to jde, vole, tady ty zvuky, vole, nevím. Mám někde něco nastavenýho, nebo co, ty vole, že mi jdou tady tyhle ty zvuky. Ne, to je ta, ne, odkud mi to jde, já fakt nevím.
Jak jsem debil? Odkud mi to jde ty zvuky? Jako kurník vám tady zaplí něco. Kašlu na to, jdu dál, tyhle, já nevím, co to za zprávy. Jsem nějaký aler něčeho někde a jsem z toho úplně ztracen. Tak jo. Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. How did you end up at Hogwarts after working for your former master? Deke's prior master had no family, so when he died, all of his house elves were relocated by the ministry. Deke was the most fortunate one, as Deke was sent to Hogwarts. Deke's friends were not as fortunate. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Dobrý, no, tak posunem čas, dobrý. Posuneme čas. No. Dobrý den. Počkejte. Víte co? Víte co? Já si s vám poradím. Mě nebudete štvát. Já vám radím dobře. Na mě to neskoušejte. Já to říkám, já si vás prostě frýznu. Dík za radu s tím frýzováním, to je super. To je velice dobrý. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Na to nebyl čas, já moc na tančení nebyl, když byl You'll zmražený. be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Ale já jdu ještě tady další si vzít, tady ty budou dobrý, ne? Já si tam ještě, hej, pojď sem, pojď sem. Ne, tak jo. Tak to půjde po dobrým, ne? Dobrý den. Ne, kde je ten zmražený? Měsíčník, hele, já nevím teda, jestli mám páreček, já nevím, jestli důležitý, ne, mám to, ty vole, tak počkej, seženeme vám něco. Ještě vám něco seženeme, jo, parťáka. Jsem říkal, že dám množírnu. Hotovo. Professor Howin, Revelio. To nevím, já vím, že budu třeba asi párek, rovnou beru párek.
Jako do množky, víš co? Určitě bude nějaká množka, tyjo. Určitě bude nějaká množka. Já tam cítím potenciál už. Ale v ten moment ta hra se ze mě stane už jenom budeme už jenom množit zvířata, to bude celý. To bude úplně celý. Trochu to trvá. Vrchní inseminátor, to půjde raz, dva. Tak jsem tady. Now, we need to show the beast you rescued their new home. No, kam si je dám? No. But, teď jsou not enough tašce. room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. Když se dneska odemíšel jsem, abych je učil lítat, ale na streamu jsem je ještě neviděl. Tak doufám, že zítra budou na streamu a taky nechápu, proč nechodí na streamy koukat teda. Přesně, to je divný, no, to je divný. No. Ano, přesně. Přesně tak, mají být na streamech a tak, no, to je pak jako... Akorát mi to sem úplně nevejde, tyjo, tady ta... Only one way to find out. Bude byl kompromis, přesně. Meet you inside when you're ready. Přesně tak. Wow, hej, to je moje nový místo? To je moje nový místo? Tak to si mi sakra zvětšil to. Pozemeček. It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. Let them see their new home. Dám tady tvora do vivária. Jo, tak. Ještě tady kuběnku, vole. Člověk se nepozná, že je potravně těžko pochopí, čeho je komna za nejvyšší potřeby schopná. Já budu dělat mezidruhový křížení, víš co, Níle, tyhle. Nebo roubovat, tyjo, jak to. A pak udělám uprostřed arénu, mé oktagon a budu proti sobě bojovat, tyjo. A budu vybírat prachy za nelegální zápasy tady mezidruhových křížených, tyjo, zvířat, tyjo, paráda. Už to mám všechno naplánovaný, tyjo. Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Dee can show you how to use them. Můžeš získat chloupky kuběnky, I shall let you know when I have some. Bože. Dobrý, no. Přiřaď krmivo a prokouzne tvory. Já to mám, sadu kouzel, pohoda mám. Tak. Z toho možná bude při tvojí náročnosti a chytíči malinko zklamaný. Fakt, jo? Ale ne. Wonderful. Chloupky máme, dobrý. Z toho množení bude při tvoji náročnosti. Jo.
Ty vole, cože? Mě Olmík padnul, tak teď zvažuji, že udělám C plus S. Profesákem a půjdu jezdit MKD. Jen tuším, kolik se ho nechystá, protože nikde ne, to nemůžu dohledat. Nechystej si nic, běž tam přes pracák do toho. Tak, chloupky, vole, rostou 24 minut, jo, ty vole. Nic, jdem tady pro další zvěř. Kde je ta další zvěř? Hej! Tak, ty vole, už se třes, vole, jestli nedáš pérkou, vole. Tak si sežeň příslib, no, to prostě musíš postupně. Sežeň si příslib, řidičů není nikdy dost, takže dá, ale dá určitě. Hele, nejseš první ani poslední, co to přes pracák má řešení, takže určitě tam cesta je, jenom prostě musí vůle k tomu. A pořešit si to, no. Všechno jde, když se chce. Chápeš. Podle mě tady ta síň nejvyšší potřeby je úplně špatná. Třeba nejvyšší potřebu prostě instantně těch goldů, tyjo, takže kde jsou? Tak věci fungují, ne? Tyjo. Pojď sem. To je super, Dominiku. Tak, OK. No, tak jsem je tady podojil. Podojil jsem je tady všechny. Já jsem na Goldy netrpěl, ale šel jsem po příběhu a přitom robil věci v Open World. Jasně. To chápu. Já tady navolám další tady vypustím do divoké přírody. O všechny se postarám. Všechny tady využiju, teda postarám se o ně. Jupi. Tak, to byla malá výhruška jenom. Jenom malinká výhruška, jo, tady, že... No tak, a jestli nedáš, vole, víc, tak dostaneš taky ještě ránu příště znova. Tak, paráda. Co ty? To je v pohodě, Dominiku, nemusíš, to je v klidu, jen se dívej v klidu a... Jak to? Bude v pohodě. Tak vás vítám v Grolově množírně. Tak, pojďme. Já teďka to kašlu, já jdu pokecat s ním a to doděláme. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. No, konečně si budeme enchantovat věci, jo. Paráda. Konečně. I don't have anything for this at the moment. moment. Vyvoláme si teda ten stav. Kam ho dáme? Kam ho dáme, co? Jak to patří? Dobrý.
Dáme si napřed, jaký oblečení budeme tunít, jo. Tady to máme třeba, počkej, tak dáme třeba oblek, dáme třeba uniformu, jo. Dáme třeba tu uniformu, dejme tomu. Aha. Jo, já tam můžu buď nějaký tohle. Tyhle, to by se docela taky jako no, hodilo tady nějaký. A nebo můžeme dát, jo, vylepšení takhle, jasně, vylepšovat. Vylepším tady tohle, to jsou tady ty pérem tady toho zmíráčka. Takže vylepšíme. Hezky! Ale teďka ještě můžeme, přidáme nějakou vlastnost. To je dobrý, toto se mi líbí. Poškození prokletým cílům, to je docela fajn. Třeba, to je jedno. That came out nicely. I should show Deke. To je dobrý. Kde je ten Deke, tyjo, tady. Ty vlastnosti padají z animáků, ale jsou v bednách. Už nevím, jo, jsou v bednách. Já se podívám, uvidíme, no, zjistíme. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Can I use the loom to enhance any item of clothing? The loom will only enhance clothing of a certain quality. Deke suspects you'll find more valuable clothing as you explore. Deke also knows that some of the shops in Hogsmeade can provide you with a variety of clothing for you to enhance. A na to budeš potřebovat víc zvířata. Jasně, super, super, to je Thank you dobrý. for your help, Deke. To je paráda, no, tady ty možnosti toho vylepšení. To je fajn. To je super. Máme dokončen hlavní úkol, další výzva dokončená, jdeme se na ty výzvy podívat. Tak, koukneme na to. Hele, jednak tady jsou bojové výzvy, nějaký máme hotový. To ne. Tady. Tady za odměnu ochrana proti nekromanci. Jasně, tady máme. Jo, to bude potom. Super. Myč poškození. To se mi líbí, to se mi líbí. A úkoly teda. Tady. Legendární maska. Fajn. To je super. Teďka půjdeme prodat věci. Úplně jedno, jdeme prodávat věci, ještě budeme. No, mám málo místa v inventáři, potřeboval bych víc to. Počkej, ještě výbava, ještě tady ještě máme. Tady máme kloubrc nějaký lepší. Tento. U beranici, ty vole, to je. To se mi nelíbí vůbec. Taková beranice, tak. To je dobrý.
Tak jdeme dál. Já bych se potřeboval naučit něco hezkého. Třeba... Domácí úkoly tady máme. Hele, trolí houby, jasně. Jdeme tady tohle. Tam si zaletíme. Ale já se někde portnu, protože to je na dlouho, to je na dlouhý lokty tady to cestování. To znamená, že se portnu třeba někde tady ven. To je úplně fuk. A poletíme. Zítra poletíme, zítra to bude mazec, to školení na Boeing, jsem zvědavý. Určitě se máte na co těšit. Počkej, kam to letím, ty vole? Jsem debil. Já to vezmu sem ještě. Tam si odkryju kus cestování. Hej, tady bude zvěř. Bude nějaká pěkná... tam jsme nějací, jo. Hopsálcí, vole, pojďme. Pojďme se na ně kouknout. Trošku blíže. To je klubinka, vole, tak to je nuda.
Já myslím, že něco vzácnějšího, tak to je nic, já to prostě nebudu ztrácet čas. Couldn't pay me enough to sit behind a desk all day. A castle. Must have been quite stately in its time. Now you should be able to travel to and from Feldcroft in an instant. If you see dear Anne Sallow, please do give her my best. Jen tady nakouknu. Aloha Mora. Dobrý den. S dovolením. Revelio. To nic moc není teda. Tak nic, no. Dám si save v rychlosti. You made it. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Okay. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Pojď. This way. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Jokey joke. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. Ano, tak. The sooner you accept that reality, the better. Ty vole, tak jsi normální, kurva. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. To nešlo moc dobře. I'm sorry you had to see that. Revelio. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. That boy will fray my last nerve. Jdem za biznisem. An intruder! Hello. Nice to meet you. Welcome. I'm Bernard Indiai, and this is my shop. Is there anything I can help you with? And what do you have for sale?
Jo, to je prodávat tyhle ty věci, jo. Dobrý. To asi můžu taky. Počkej, já jdem ale prodat tady toto. Kde máš čepici, jo, dívej se. Týpek si udělal biznis s tím, co já chci. To musím zatrhnout. Tam a to vlítnem asi. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. No. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you'll remember what I've said. Good day. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met my first day at Hogwarts, in the Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. Co ty vole, tak jako Ježišmarja. To je těžký, hele, ne ty vole. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired, I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Tak aspoň tady pořádně to vylutím, ne? Revelio. Já si jsem přišel vybrat, dívej se.
Revelio. Tady mají ještě bednu. Si půjčíme. Hele, čapka, dobrý, máme lepší čapku. O něco, no. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Nevím, ty vole, já ho... bože. I'll admit I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Přesně. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Hele, vzdát se je velice jednoduchý, tyjo. To je to nejjednodušší, co asi to, ale... All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. Musí to. Mně se nelíbí ta čapka, tyjo, já tam musím dát věci. Já tam musím dát zase tady tuhle, tady ten je hrozný. Pojď sem, dáme tam tady tu čarodějnickou, to je fajn. Fuj. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. Jo. This way. Tak počkej, ty vole, tak se podíváme, co se tam stalo. To mě zajímá. Hej, mám dobrý hadry, ale to je jako fajn. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. The wizard is a dead wizard. Put me down! Incendio! Ale ne. Patrolling this area is a waste of my time. Confringo! One there. Tego! Rather unwise. Confringo! Let's get this out. Levioso! Levioso! Incendio! I won't rest until you're dead. Levioso! Confringo! Au! Šlo odkud? Já nemám potky. Confringo! You've made your last mistake.
bury you in it. Human to worry about. Au ne! Do háje. I'm a goblin, not a toy. Confringo. Leviosa. Do you think this is funny? How nice of you to stop by. This is where you Leviosa. Why don't you come on here and... Leviosa. Put me Send down! Closer. Ne! Enough of this. Prdele. Sakra. Já bez těch potek jako jsem v háji, ty no. Ale jednodušší se dá vždycky nastavit, jo, obtížnost, ale já do toho půjdu takhle jinak. Já do toho půjdu trošičku jinak. Tohle to nestih. Těch tam je. See myself doing this sort of thing forever though. Fancy I'll have To je my lepší. operation worked out one day. It will working for me. Já na ně půjdu stealthem. Goblins will finally rule over wizards. Who's there? Trošku je tam vyprovokuju. Can't handle a little altercation. Prostě asasín, hotovo.
Že si vybral, jakým stylem to prostě vymlátím. Seems the coward fled. Takhle se to dělá. Takhle to dělám já. What was that? Obíhá zleva doprava. Postupně likvidovat. Any who oppose Ranrock will be eliminated. Next time I see Fig or that student, I'll give them what they deserve. Something that time. Budu hrát jako asasína, no. Prostě to budu hrát jako asasína. Easy peasy. Počkej, tam je ten jeden z těch spelů. Moc toho zatím, no, uvidíme, no. The wizards will be defeated. Já jdu po tom vrchním tady, Šmejdovi. Ale ne. Dobrý. We'll reclaim what is rightfully ours. Taky nenápadný. When the war is over. A to je škodný, vole. Jim moc nepomohlo, no. Ne! One less human to worry about. You don't know who you're... Incendio! Bingo! Confringo! Leviosa! I'm a goblin, not a toy!
quite. Confringo! Put me down! Confringo! I confess, that was a bit Fuj, more than I no teda. bargained for. I tried to warn you. To bylo docela nervy. Revelio. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Jo, jasně, Níla, no. Leviozu tak víc ten Biziga, tak... Je takhle. Chápu. Tak snadno, tyjo. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here. And it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Revelio. Tak jdeme dál. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Revelio. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. It might be worth taking a closer look at the house itself. To najdeme tady způsob, to je odhalíme, zjistíme. Bude v pohodě. Uniforma nějaká lepší. Má teda slabší útok. Revelio. Jdem to tady celé prošmejdit. This well looks familiar.
No, to je ta z kruhu, ty. Sebastian, I've seen this before. The house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. To jsem taky někde viděl. To jsem taky někde viděl. Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Můžeme to opravit? Asi těžko. Repair. Ne. Pokus dobrý. Jdem si pokecat. Čau, Sleku, ahoj, ahoj. This house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. No. Look at this. Revelio. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Also! Huh, a stairwell. Reparo. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Revelio. Nevím, z čeho to furt jde, ale... Divný. Dobrou, měj se. Čau, masakr, nazdár. Jak to kouzlí? Hele, no, jako dobrý. Hele, super. Ty kráso. Journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Revelio.
Co to by, jak se daří? Dobrý, no. Revelio. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. Oh, shit. What? A daydream? Because that happens to me too. Hustý. I know it sounds strange, Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened Taky se before. těším na zítra, bude to I think super, it's to do bude with to my paráda. ability to see traces of ancient magic. Dobrou, měj se, You said you Dominiku. didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Koření se bojí světla. Ominous will be flawed. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. A zase mám někde světlo nabindovaný, no to je jedno. Jdem do té krypty. Why would the door lead us here? Sebastian, look. No. Záznam bude pak někdy, nebude hned, bude pak to, takže důležité být na tom streamu především. A to, zda budou pak další tyhle takovýhle akce, záleží na tom, jak bude o ten stream zájem. Jo, pokud to zájem nebude, tak se ty další lidi nebudou, pokud to zájem bude, ukáže se, že jo, tak se pak naplánují třeba další věci, ale... Takže tak to bude, no. S tím záznamem se uvidí, no. Anything helpful in the note? Jo. A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Is it connected to our common room? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Cian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Revelio. Till then. No, super. Jdeme dál.
Tak, další úkol. Další úkol, jdeme na to. Hodinu astronomie, jasně. Dáme si určitě hodinu astronomie. Jdeme na hodinu astronomie. To je jasná věc. Je spousta výuky. 13 dní do farmingu nových, no, tyjo. Revelio. Hej, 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 hej. Počkej, máme další nový úkol. Další úkol. Tak, jdeme na výuku. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Jaký boss tam přišel do třídy? Ladies, Professor Shah. Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. A ještě nás možná předtím čeká nějaká akce v Praze. A mohu zatím napovědět, že ještě předtím možná bude nějaká akcička v Praze. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Ada. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. To je hovado, to je Neil, ty vole. Dejte mu bán, normálně, več. Bože. Zaostřím. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Co tam jako pozorují, jako ty lampičky na obloze z té ploché země, nebo co tady jako pozorují, ty? Máš tam kartičku. Oh, hello. Rok bez Microsoft We met Flight in Sim, potions to by class. trpěl. I'm happy to report that stream, we've yet to have any explosions in this class. Oh, hello, Amit. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Já budu, jo. Aha. Děkuji, jak milé. That's very kind of you, Amit.
Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? Of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards. Oni ty úkoly dávají inventář, ty jsou důležitý, já taky musím udělat, no, ty úkoly merlinovské. Jdem si pro ten jeho dalekohled. Good that did. How am I supposed to find Sirius when my hands are too cold to use a telescope? It's a dog, isn't it? Jsem se vysral, na to jsem neměl nervy. Jako to bych chtěl udělat, nicméně jako... Nicméně je to jako nářez. This was his old telescope. Looks practically brand new. Chtěl bych to, abych měl dvojku, určitě. A pristine night for stargazing. Do not let it be wasted. The perfect night for... Oh. I have the telescope. It's nicer than I had expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes? What is it? You remember those astronomy tables Sean was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. I had a feeling there would be a catch to that telescope. No. I certainly wasn't trying to bribe you or anything. No, they do. But, are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Oh, no need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go, then. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. Je to hustý, kolik těch věcí, mechanika, toho tam je, tam toho strašně moc. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones... Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. It's just not as tidy as I expected. Rozsvítil bych si, ale kašlu. Rozsvítil bych si, ale prcám na to. Uh-oh. Počkej. Incendio.
Kdyby všichni úkoly byli Ivan Hrady, tak to dám, ale oni jsou po celé mapě. Merinové složky jsou na mapě, ale to má fakt nebavilo hledat. A ani jsem to nepotřeboval. Jasně, já to chápu, no. Nejsem loot goblin, chápu. Ale hodí se to. Mně by se líbilo dostat se do těch vyšších těch, jako druhel, ale je to fakt voser. You don't think any spiders might be lurking about? Oh, no. Not this close to the school, Emmett. Revelio. The constellation should appear near the center of your view. No. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Nejsou debil, ne? To vidím. Trošku to zoomuju a já jsem tam. Výborně. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Emmett. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous, thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. No, pohoda. Tak, co za ně dostaneme za ty stoly, co? Nebo to objevovat? 5 jich je, jo. Ne, on jich bude víc, ale... Pojďme si podívat na... Vysoká věž, 17. level potřebuju. Jako chápu, je to. Jdeme tam, jdeme sem, hele. Jdeme tady. Tady mě to zajímá nejvíc teďka. Tak. A samozřejmě uložíme si to, kdyby náhodou jsme něco podělali, je to uložené. No, budeš jim po celé mapě, urob si ty vedlejšáky, jaké máš. Jo, to bych mohl, to by se mi asi mohlo hodit. Nicméně, já teďka udělám tady toto. Uložím si to. Protože se jdu věnovat jisté činnosti. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. V klidu. I won't give up. Tak, co se děje? What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. No. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Přesně tak. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it, if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Jo, takhle. Are you familiar with the Cruciatus curse? Aha, no jasně, to mi něco říká. Crucio, correct? The Cruciatus curse, also known as the torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently,
His parents and older siblings had no qualms about casting us on muggles for sport. Ominous described the sound of the victims' cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Ty vole, hustý, no. Hustý. How horrible. Poor Ominous, he was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Tak tvoji sovu velice očekávám. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Tvoji sovu velice očekávám, tak doufám, že brzy přilétne. Potvora. A já si odskočím, hned jsem tady. Tak, jinak Níle, jak jsme řešili tenkrát tu svíčkovou, to je v tom Lidlu, tu dobrou jsem si pak díval teďka po nějaké době, zase na Jdeme žrát, že oni vlastně nějak ukončili spolupráci, že jo, s tím, co to dělal, a že z toho vyšel teďka totální paskvil, teďka opravdu hnus, no. Tak to je docela mazec. Jsem si vzpomněl na to dneska, když jsem bral na rohlíku svíčkovou. Viděl jsem, no. Udělal vedlejšáky. Nebo domácí úkoly.
Už děláme tady do toho, zkusíme to. Jo, je to všechno ready, jenom se to musí udělat. Aha. Boxy taky dobrý. Že máš jako všechno ready. To je taky dobré. To se rozhodně hodí, no. To je paráda. Aha. Musím někdy zkusit, to musím někdy vyzkoušet. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Je to vyzdobený. Hezký. Trhané maso. To já rád. Taky mám rád trhaný maso. To je super. Ani jako bagetu, ani za kokuc. Si nespomínám, jak se to volá. Jej. Fokáča. Jo, chápu. Paráda. Sakra, kde je ta týpka? Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? Takže premiumku teďka mám, takže to musím vyzkoušet, no. I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? Ale ještě jsem měl dostat what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Momentík. Dobrý. Uzený věci, co mají? Počkej, já se podívám, hele, který. Já se podívám. Teď jsem vzal jako jejich krajený nějaký ten, tyjo. Uheráček. Jdu se podívat, jo, díky. Mám problém, jaký je to kvalitní. Jo, počkej. Počkej, tak to je odkaz na Benu, vole. Ne, to je co?
To asi nebude přesně ono, ten odkaz, to bude něco jiného. To bude odkaz na něco jiného. Počkej, jak to tady mají. Jinak teda, co se týče toho, aha, tak to je něco jiného, to je něco jiného, to mi tam hází jako Benu lékárnu. Aha, tak to je něco, tak to mě nenachází. Já se podívám. Premium aktivní, počkej, jak mám premium? Já jsem kouknul na to prémko, protože jsem měl dostat 32 dní mám premium. Ušetřeno díky premium 196, to je docela dobrý. A jo takhle, když malý objednávky. Takže já když to... Jak to funguje? Počkej, co jsou malé objednávky do 748 korun? Tento měsíc ještě 4krát. Když dostanu když udělám 4krát jako malou objednávku, tak co? Tyjo, no, to nevím. Jo, 420 si dávám. Možná, že to tady jako není. Já se kouknu jenom. Co tady jenom je. Dám do vyhledávání 420. Hledat. A možná to tady nemáme. Ne, člověče, tak já to tady nemám. Tak to bude asi lokálně, víš? Dívej se. Ti to ukážu. Že já když dám vlastně 420, tak to najde jenom prostě... Takže možná to je lokálně jenom nějak, nevím, jo, někde třeba. U nás to není teda evidentně, no. Jo, takže to je dost možný, že to bude právě takhle. Jinak, když se dívám jako do zobrazit ještě tady jakoby více, tak tady jsou potom jako akorát jich nějaké ty šéf recepty, nákupní seznamy a takhle jako jo. Ale jinak to bude asi podle mě spíš lokálně nějak jako přizpůsobený, no. Takže my to tady asi nemáme. Máme tady bistro. Co tady máme? Je tady bistro. A tady jsou... tady jsou různí jako šéf kuchaři. Jo. A z toho se dá jakoby objednávat. Tak možná každý tam má nějaký jiný možnosti, co se týče toho bistra. Třeba. Jo, to bude asi něco takového, si myslím, no. Že to bude něco v tomhletom stylu. A naše značky to taky nebude. No. Jo. Že to bude iba okolí Prahy, tak mají dost často vyčovat. Tak jo, aha, tak jako to je rozhodně fajn, no. To je rozhodně fajn. Ale dívám se právě teď na to prémko, že mám to prémko, oni mi dali zdarma nějakých 14 dní nebo kolik, že jsem na dlouho nenakupoval, tak říkám dobrý, já jsem využil, hodilo se mi to zrovna, když jsem tu stránku otevřel, chtěl jsem nakoupit. A teďka tam ještě psali, že vlastně při objednávce nad 2000, my tam máme nějaký ten rohlíček, vole, nějaký ten rodinný ten. A když máš ten rohlíček, rodinný ne tarif, ale prostě program nějaký rodinný, tak za objednávku na 2 se dostalo další nějakých 14 dní asi prémium, nevím. Takže zajímavý, no. Pěkný. Kouknu. Jo, takhle, no jo. Jo, tak to je jasný.
Ale ta uzenínka, hele, ta uzenínka tam je. Tu máme tady taky, tu uzeninu. A to jsem teďka jsem zkoušel ten uherák. A je to pouze pro premium. Jo, přesně, uzenina to je trvanlivá, to asi bude, ale pečivo, prostě to je problém, no. I hotovky. Distribučně je to prostě problematické. Tak. Has your uncle traded with many goblins? Yes, for ages. Even speaks gobbledygook. But he only recently mentioned Ranrock's lot. Insisting the galleons were worth the risk. He does it for me. Between robes and supplies, attending Hogwarts costs a fair sickle. And besides that, Uncle Roland has expensive taste. He's sacrificed so much for me over the years. I promised him that as soon as I finish Hogwarts, I shall be the one taking care of him. I take it you and your uncle are close. We are. My mother died when I was born, and I lost my father when I was 5. Uncle Roland's looked after me for as long as I can remember. He knows I get anxious when he travels, and that's why he sends me all the owls, to let me know that he's all right. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Oh, Uncle Roland, what have you got yourself into? Já si musím skočit udělat potky, protože to není dobrý, tyjo. Jinak teďka, kdo sleduje jakoby streamovací služby, co se filmu týče, tak Sky Showtime mají teďka nějakou 50% slevu na ten nejvyšší balíček, že nastálo. Že vždycky bude o 50% levnější. Nevím, do jaké míry se Sky Showtime vyplatí, já s tím kody to neřeším, ale asi jako pro někoho to může být fajn. She seems very worried. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Hrozně to. Málo. Já potřebuju šťávu z toho černovřesu. Potřebuji nějaký semena toho černovřesu. A to bude asi problém sehnat. Protože nikde jsem to ještě neviděl, jakože semena. A hledat to ve světě bude docela jakože voser, no. Udělám pár lektvarů a je to v prdeli, jako, to je hruza. Měl bych se pojat, jestli někde nebude k sehnání, no, ten recept, protože tady bych si vypěstoval kytky a bylo by to v pohodě, že jo. Tak jo, jdeme na to. Ještě se koukneme na soví poštu, jestli náhodou tam něco nemáme.
Jak poznám, jestli něco není, jo, dobrý. Snad v pohodě. Jo, tam je, co prodává semena, ale tady tohle myslím zrovna neměl. Možná, že v době, když jsem to třeba jenom řešil, ale já se tam jdu podívat, protože to potřebuju, no. Jako bylo by to divný, kdyby je neměl, jo. Musím se tam vydat a podívat se, jestli třeba náhodou už je nemá. A nebo nahoře tam ještě budou nad tím, no. Tady jak jsou lektvary, tak tady možná by mohl mít teoreticky. Ten, co podává lektvary. A nebo potom tady, ta bylinkářská farma. Jo. Budeme na tu farmu se podívat. Tam by to mohli mít teoreticky. Jo, přesně, nebo to je v nějakých vedlejších těch, no. Vesnicích taky. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Tady ten Pipin. Pipin tady recepty, hele, nepotřebuju. Hromokvas bych se určitě naučil, ten budu potřebovat potom umět asi. Ale... Aha. I hope to see you again. Farewell for now. Ještě tu uniformu si přehodím. Jo, ta je horší. To si nepřehodím, to prodám. I hope to see you again. Farewell for now. Já se vydám ještě tam, nebo to pak někde najdu, no, ale... By ty vyřešila hůlka. Jasně, chápu, no. Co jsem mohl, jsem se jakoby naučil, no, nějaké recepty a... Ale... Tady ještě možná. Welcome. Come on in. Tady ještě týpeček, hele, semen. Tak ten má truskavec, lesní sléz, ale ten si koupím, ten si určitě koupím, ten je potřeba. To si koupím. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. A to je všechno, no, bohužel. No one can say I don't keep a stacked shelf. Bohužel. Dobrý. Greetings. Please, take your time looking about. There's no telling what lies in wait for me in there. Co je tady dole? Who lived here, I wonder? Target practice.
Hustý, co to je? Incendio. Co to je? Revelio. Levioso. Co to je? Kde to jsem? To mě trošku zajímá. Ty píčo. Ty píčo. Hej. Já potřebuji, nestíhám to přepínání, tyjo. Fuj. Zajímavé. Vždy hodanční červeným. Jo. OK. If only Professor Fig could have seen that. Zajímavé. Skutku zajímavé. Revelio. Arresto Memento. No. Levioso. Co s tím? Incendio. Pulso. Kosti. Incendio. Jo, opravit to, jo? Myslíš, že ty vole tohle opravíme? Reparo. Ne, tohle asi jsou prostě jenom kosti. To jsou prostě asi jenom kosti, no. Ale něco tam jakoby svítí. Obrys, že jo? Tam jako je... Reparo. Ne. Nic nám nedělá. Ne, tak to bude asi... Asi nic, hele. Asi nic. Počkej, co je toto? Toto je co? Revelio. Tady toto, počkej, Reparo. Ne, dobře. Accio. Levioso. Revelio. Levioso. Kostí dlej bránu, jo, ale...
Něco tam možná mi bude chybět. Počkej, ještě tady máme nějaký věcičky. Aha, další kosti. Počkej, tady máme nějakou kost. Teď máme tady. To je divný. Revelio. Levioso. Počkej, jo, myslíš, že to? Držím. K totému, jo. Ale on sem... Jo, a počkej, já si ho přivolám. Teďka si ho přivolám. Jo, jasně, chápu. Ne, pojď sem. Jo, to je ono. Schůdeček. To byl přistaven, to je dobrý. Tak to je v pohodě, jdeme dál. Zajímavé.